Čau lidi, já jsem Mike Solar, většina z vás mě už určitě zná, dostal jsem za úkol natočit pozvánku k jedné z mnoha zastávek Mácháčků Tour 2014. Jedná se o večírek, jedná se o turné oficiální Mácháč festivalu, který zajisté všichni určitě znáte. Kde a kdy, no takže 20. června startujeme v 9 večer na Mlýnici v Jeseníku, jo, tam vidíte plakát krásný, grafika Seprová. Kdo vystoupí na večírku, velice známý, z Anglie pochází Chris Sadler, žijící v Česku, vlastním mimochodem výbornou party Climax, která se drží už mnoho let tady v České republice na špičce. Jako další hvězda večera vystoupí DJ Enrico, je to hlavní postava nejlepšího afterclubu v republice Studio 54. Další jak hosté se představí, zahrají s náma taky Enfix a Candice, kteří jsou čím dál víc oblíbení nejen tady v Česku, ale i v zahraničí. Momentálně se dostali až do finále DJ contestu k rakouskému festivalu Electric Love Festival. No a samozřejmě zahraju já a se mnou zahraje šumperský kolega houseovej DJ PP. No a co jiného bych ještě vám mohl asi tak dodat. Já si myslím, že není třeba víc povídat, můžete zakoupit nejlevnější lupeny, že jo? A i když bude vyprodaný festiák, takže to znamená, že nebudou lupeny za 1100, budou nějakou slevou, neřeknu přesně, nemám podrobné informace. Dočkáte se dekorace Mácháč festivalu, vizuální show Mácháč festivalu, výborných DJs, výborného soundu, prostě večírek jako kráva, tyjo, až do rána. Takže 20. června startujeme v 9 večer, ahoj.